Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na to, co dělat s penězma, respektive jak a kam investovat. Tady to video je postavený na základě Instagramového Q&A nebo otázek, který jsem dostal na Instagramu a já jsem je do storíček odpovídal. A jedna z těch otázek se týkala Bitcoinu, ETF, akcí a do čeho investu. A já jsem tam vysvětlil v rámci takových jako 5 bodů a ono to bylo jako rád mě ohlás, spousta lidí jako posílala dál, sdílala a já jsem si říkal, že bych na to natočil samostatný video, kde jednotlivý ty body, které jsem tam napsal, trošku jako rozvedu a vysvětlím uvažování na pozadí. Takže to je investiční speciál, nejsem prosím vás investor, nedávám žádný poradenství, tedy se jenom jako to, co vám tady řeknu, je čistě můj pohled na tu věc, neznamená to, že to máte následovat. Těch 5 bodů. Ten první bod, v principu, co jsem nejdřív řešil a co bych doporučoval řešit každému, než se stane investorem, a já si myslím, že každý z nás se musí stát investorem, pokud chce mít nějaký rozumný důchod, ale potřebuje se tam nejdřív dostat, to znamená potřebuje mít přebytek peněz, tak to, co potřebujete vyřešit nejvíc, je dělat něco, v čem jste dobří, tak aby vaše hodinovka byla zajímavá do budoucnosti. Všichni máme nějaké zaměstnání nebo jsme OSVČ nebo podnikáme a ta hra těch 8 hodin, který denně něčemu věnujeme, tak za mě je to o tom dostat se v rámci těch 8 hodin denně na určitou úroveň, kdy máte přebytek peněz, protože ten přebytek peněz potom můžete investovat. Jo. A někdo to řeší tak, že dělá to, co ho baví, že jako hledá to, co ho baví, což je určitě fajn. Já si myslím, že trošku jako bezpečnější a lepší strategie je najít zalíbení v tom, co děláte. Jo, že tam jsou jako obě dvě ty cesty možný, protože za mě, aspoň z mojí zkušenosti, žádná práce není 100% o tom, že vás to bude jenom bavit. Já si myslím, že je to z poloviny zábava, z poloviny je to nějaký jako pay, nějaký překážky, které musíte překonávat a jsou součástí té hry. Jo. Ale za mě ta první investice by měla být vždycky do sebe. To znamená, když stejně do nějakých 60, 70, 80 budu muset pracovat, tak dělám něco, čemu rozumím, co mě z nějaké části baví a posouvá mě to dál, je tam nějaké jako nadšení pro tu věc. Jo. Čili první investice jsou do sebe, ať už je to forma vzdělání, nákup knížek, časová investice, kdy sledujete videa na YouTube lidí, kteří o tom daném tématu mluví a vy se chcete naučit. Pro mě to bylo na začátku Apple, teďka to je mnohem víc jako YouTube, Instagram a tak dále, tvorba videí, příběhy, tvoření příběhů, prezentace a tak dále, ale je to o tom, že člověk primárně nejdřív investuje do sebe. To je to, co bych dělal, kdyby bylo 20, 25 let, tak ten začátek by byl podle mě nejlíp postavený na tom vyprofilovat se v nějakém oboru a v něm být pokud možno co nejlepší, protože pokud jste někdy na té špičce, tak jste schopný mít zajímavější hodinovku, než když jste průměrní. Co tady s tím krokem za mě souvisí, a zvlášť v případě, kdy máte rodinu, je mít dobrou pojistku. To je druhý bod. Mít dobrou pojistku v případě, se vám něco stane a nebudete schopni tu rodinu a sebe sama živit. To je něco, co jsem udělal a dává to smysl do situace, než máte tolik investic, že nepotřebujete tu pojistku, že ty investice vám pokryjou eventuální zdravotní problém. Jo, takže tam je taková jako mezifáze, kdy člověk maká, je to celý postavený na něm a nemá ještě dost kapitálu na to, aby prostě byl schopen žít jenom z toho kapitálu, tak prostě má práci, která ho baví, živí nebo v ní našel zalíbení a má vedle toho dobrou pojistku v případě, že by se něco stalo. A to mě přijde jako takový rozumný start, který já jsem provozoval možná nějakých jako 35, 38 let. Jo. A to je jakoby ten začátek. Ono pak zjistíte, že už se potřebujete překlopit do té roviny víc podnikání, víc investování, protože budete mít méně energie, ale zase váš čas se stane dražším. Co je ta třetí rovina? V principu potřebujete tím, co děláte, vydělávat víc, než kolik měsíčně spálíte. A tam jsou buď to cesty osekat to, kolik člověk měsíčně potřebuje. Jsou někteří lidi, kteří jdou takovou tu metodu, že jdou velmi skromný minimalistický život, aby prostě měli zajímavější rozdíl. Někteří to dělají obráceně, že spíš přemýšlet tím, jak se posouvat, jak podnikat a zvyšovat ten příjem. Nechávám na vás, co vám bližší, ale jedno z toho musíte dělat, protože vy se musíte dostat do fáze, kdy vám prostě přebydou peníze. Protože to je to, co můžete investovat. Že? Dokud vám nepřibývají peníze, tak nemáte co investovat, tím pádem jako nemůžete zůstat do té fáze, kdy budete mít si myslím OK důchod, protože se obávám, že moje generace a mladší generace pravděpodobně nebude mít důchod, že ho nikdo nebude chtít platit. Tím pádem si jako musíme předplatit. Jo. Čili pořád je to prostě ta investice zpátky do sebe. A až potom, kdy máte přebytky, teprve můžete začít přemýšlet, kam jako investovat peníze. Zase tady trošičku to poupravím, respektive na základě feedbacku, který jsem v rámci Instagramu dostal, tak někteří z vás mi psali, že jako investovat se dá už jako od raného věku, ať už je to 15, 20 let. A máte pravdu, já tak nedělal, ale dneska díky těm nástrojům, které jsou, ať už to jsou aplikace nebo nástroje, které jsou jako volně dostupné, tak bych pravděpodobně začal investovat dřív a jel bych takový ten model
DCA, Dollar Cost Averaging, což znamená, že v principu každý měsíc investujete nějakou částku. Může to být 100 korun, může to být 500 korun, může to být 1000 korun, ale vlastně si zvyknete, že každý měsíc dáváte stranou peníze. A ono vlastně čím dřív začnete, tím zajímavější to pak jako vypadá v budoucnosti. Takže s tím určitě souhlasím a je to pravda, v podstatě investovat může začít velmi brzy, i když ten přebytek je řekněme 500 korun, tak už ten návyk na to, že si člověk odkládá peníze a nechává je vydělávat, si myslím, že je velmi dobrý. No a pak já jsem to vlastně neudělal před v té době, kdy já jsem byl mladý, takhle nástroje nebyl a bylo velmi složitý kupovat ETF nebo akcie, nebo nebylo krypto, takže pro mě to bylo mnohem později, ale dneska bych s tím pravděpodobně začal dřív. A vy jste se ptali hodně jako jestli akcie a tak dále, a já vlastně tady jedu ten jednoduchý model, kdy chcete vyhrát nad inflací. Jo, tady to je takový jako paradigma, který spousta lidí nechápe, když si myslí, že lidi, kteří jsou bohatí, že mají jako hodně peněz. Oni mají hodně majetku, mají hodně investic, ale nemají peníze, protože vy vlastně nechcete mít volný peníze. Volný peníze jsou na nic, protože vám je požírá inflace. Teď si za milion korun, který máte volný, něco koupíte a za 5 let si za to koupíte méně věcí. Proto je blbost mít na účtě 1 000 000 korun. Jo, proto vlastně je mnohem lepší investice jako investovat a postupně odprodávat, anebo třeba i nakupovat věci na nějaký delší časový horizont, než že najednou vytopíte hromadu peněz. Vlastně to nedává logiku. Jo. A vy chcete bojovat proti inflaci. Vy chcete, aby vám ta inflace ty peníze požerala co nejméně. Což z mýho pohledu, já jsem zkoušel akcie a chvíli mě bavilo, jako si s tím hrát, ale já jsem nakonec byl velmi špatný investor, byl jsem přes takový ten retail, který prostě, když to padalo, to prodal, aby mu aspoň něco zbylo, dělal jsem jako spoustu jako hloupostí, jsem se na to vykašlal a teďka v principu to, co dělám jako boj proti inflaci, jsou ETFka. Investuju do ETF, což jsou v principu fondy, které kopírují nějaký index. To znamená, vysázíte na celý trh, nevybíráte jednotlivé akcie, vlastně to nemusí být ani akcie, to je cokoliv, ale v principu sázíte, že celý ten trh bude růst, nebo prostě, no, ideálně bude růst, že jo, to znamená, bude proti té inflaci, že pár procent ročně vyrostete. ETFka nejsou jako na ultra zbohatnutí, že by se tam udělali 50% ročně, to je samozřejmě nesmysl, vy se tam pohybujete v rámci pár procent ročně, proto je u nich extrémně důležitý mít ETFka, který mají co nejmenší poplatky, protože každý procent tam dělá strašně moc a zase tu hru hrajete dlouhodobě, jo? To je, proto je tam lepší začít prostě co nejdřív, protože pak za těch 10-20 let tam fakt jako vidíte ten zajímavý nárůst. Ale je to něco, co jsem dřív zkoušel u různých služeb, kde právě ty poplatky byly vyšší, teďka a teď rovnou, než abych ještě vysvětlil, já tady popíšu některé služby, které konkrétně používám, mám je vyzkoušený a dávám na ně dolů odkazy, ale to neznamená, že vy je máte používat. Udějte si vlastní výzkum, u každý věci, do kterých investuju, já si dělám vlastní výzkum, to znamená fakt si ty věci nastuduju, než někam pošlu peníze. Vy udějte to sami, nedělejte něco jenom proto, že to dělám já. Jo. To je jako velmi nebezpečné a já hlavně u finančních produktů jsem jako v tom směru velmi opatrný. Ty služby, které vám tady popíšu, tak je používám relativně dlouho a věřím jim. Ale znovu opakuju, to neznamená, že to máte dělat taky. Službu, kterou používám na ETF, je Fondy. Je to jedna ze služeb na trhu, které jsou. Fondy je za mě velmi zajímavý startup, který sledu vlastně od úplného začátku. Od úplného začátku jsem tam zkoušel posílat peníze a jsem jako velmi, velmi opatrný, ale když tak si jdete do Google Fondy, podívejte se na jejich zakladatele, podívejte se na jejich příběh. Je to tak jako ten takový ten příběh dvou lidí, kteří prostě odešli z korpu a založili si vlastní fond, mají teďka investici od GNT Bank, jsou postaveni na velký transparentnosti a velmi nízkých poplacích, což je ta hra, kterou u ETF chcete hlavně hrát, protože tam každý to procento dělá jako velký rozdíl. Co je důležitý? Mají od České národní banky licenci obchodníka s cennými papíry, což si myslím, že je velmi důležitý tomu, abyste tý značce mohli věřit. Performance nebo výnosnost minulý rok měli 7 až 12%, to záleží, jaký portfolio si tam zvolíte, jak hodně chcete riskovat. Já jsem spíš na té straně jako riskantní, protože ETF beru jako velmi konzervativní přístup investování, tak tam se nebudem trošičku víc riskovat. Prosím vás, jenom aby člověk neočekával, že každý rok stane 7 až 12%, to je spíš nonsens, jo, teď ty trhy šly nahoru, takže ten výnos je celkem zajímavý, ale samozřejmě to může být 1% a tak dále, jo, člověk, berte to fakt jako v kontextu ETFka, kopíru určitý index. Čeho doporučuji si vygooglit, vyhledat a pokud budete něco podobného řešit třeba až od září, a budu mít ještě jako trošičku jiný způsob onboardingu a najímání lidí. Ale dejte to jméno do Google a přečtěte si rozhovory s nimi, ať už na CheckCrunchi, ve Forbesu a tak dále, abyste viděli, že to je za mě firma, který já posílám peníze, to znamená, že jim věřím. Teď otázka samozřejmě, jestli jim budete věřit vy, abych měl úplně jako čistý stůl. To je jedna věc. A tady to je vlastně pro mě to konzervativní investování, diverzifikování těch peněz do něčeho, když si říkám, budu bojovat proti inflaci, tam když něco budu mít na důchod, fajn, super, něco jako mám. Vedle toho pořád mám tu práci. No a pak samozřejmě ten pátý level, to je pro mě v principu krypto.
Jo, víte, že Bitcoin mám rád Ethereum, nebojím se DeFi, nebojím se NFTček, což je hodně, hodně riskantní. A pro vás obecní doporučení, se kterým souhlasím, je, když máte 5% svého kapitálu, o který si můžete dovolit přijít, tak ty jako dát na tu ruletu jménem krypto. A pořád je to ruleta, nikdo neví, jak to dopadne. Já tomu věřím, což ale neznamená, že tu máte věřit i vy. Jo? A vždycky tam dávajte jenom peníze, který, o který můžete přijít. A moje strategie je, i když trhy padají, tak radši držím a radši, ať to schoří úplně všechno, než prodat. Jo? To znamená, beru to fakt jako dlouhodobě. Když se teďka nedařilo a šlo to dolů, tak se nedá nic dělat, tak počkám rok, dva, pět let. A nebo to možná schoří úplně všechno, ale přijde mi to lepší strategie, než to odprodávat. Tady to asi řada z vás mi jako investorsky řekne, že to je blbost, že by člověk měl vystoupit prostě z té pozice a mít aspoň nějaký peníze, který dá, může investovat. Máte absolutní pravdu, ale já u toho krypta, u těch peněz, které jsem do toho krypta investoval, to fakt mám postavený takhle a až s určitým ziskem, který může být desetinásobný, chci z té pozice vystoupit. Takže prostě je to buď to nula nebo desetinásobek a nic mezi tím. To konzervativní je třeba právě pro mě to fondy. Znovu opakuju, to, že to tak dělám já, neznamená, že to tak máte dělat vy. Je u každý té investice dobrý mít nastavený, kdy chcete vystoupit, kdy jako berete zisky. Jo? Já si ani nemyslím, že třeba Bitcoin by měl člověk jako držet 50 let, protože mi přijde hloupý, že jsou lidi, kteří mají neuvěřitelné peníze v Bitcoinu, ale zároveň si nemůžou koupit dovolenou, protože pořád hodlujou. To mně nepřijde jako úplně životně správná cesta. Já si myslím, že chcete nějaký peníze vydělat a zatím si taky ten život nějak užít, takže tak nad tím přemýšlím já. A to, co je krypto, fakt beru jako hodně dlouhou střelu, která se prostě má buď to hodně zhodnotit, anebo to prostě bylo 5%, který jsem vyhodil z okna a život jde dál. Tam používám několik věcí. Já jsem tady hodně mluvil o tom, z hlediska krypta, že to mám nastavení tak, že používám Trezor nebo Ledger, takový ty hardwareové peněženky, pošlu peníze na burzu, ať už je to Binance nebo Coinbase, tam si prostě vytraduju krypto, to si dám do svých peněžek a to mám někde schovaný. A to je strategie, která se mi líbí, protože sám vlastním ty peněženky, mám k ním přístup. Ale já, když se o tom bavím s lidma, tak pro řadu lidí je vlastně tady to extrémně nekomfortní a vlastně to pochopitelné, protože musíte mít nějakou peněženku, musíte vědět, jak se ovládá, musíte ji updateovat, musíte mít nějaký seed na obnovení těch peněženky, respektive svojí adresy, kdyby se vám něco stalo. A vlastně pro řadu lidí je to tak složitý, že do toho radši nechtějí investovat, nebo volají služby jako je Revolut, což je určitě fajn. Ale třeba za mě Revolut má určitý nevýhody v tom, že jednak lokálně tady se nikam nedovoláte, když máte nějaký problém s účtem, což se někomu občas stalo, protože to službu mám fakt rád, ale jenom vysvětluju. A druhá věc je, Revolut zatím nemá, pokud se nepletu, možnost posílat si Bitcoin tam a zpátky, znamená, musí toho tradovat v rámci té apky, což by se v budoucnosti mělo změnit. Lokálně tady existuje služba, která se jmenovala Bitstock, teď se jmenuje Bitplus, možná je znáte jako firmu, která provozuje Bitcoin Maty, což je takový to místo, kde jste mohli směnit peníze rovnou za Bitcoiny, teď dokonce mají automaty jako AU jako zlato, to znamená, můžete dokonce jako nakupovat zlato přímo v těch automatech, což jsem ještě neskoušela a těším se na to. Co je žitý, jsou lokálně 7 let na trhu, je to česká firma s potřebnýma licencema a ta výhoda je, že vy tam jste schopni posílat si a odesílat Bitcoin, jak chcete a zároveň tam mají vlastní nástroj, jak do Bitcoinu investovat, třeba právě měsíčně částky, jestli tam prostě pošlete 100 korun nebo 1000 korun a rovnou ji tradujete do toho Bitcoinu, což je taková ta bezpečná cesta, každý měsíc přikupovat nezávisle, jaké je na tom ten trh, že? To je chytřejší, než se snažit chytit nějaký dno, protože dno nikdo nikdy velmi pravděpodobně jako nechytíte, jo? Prostě buď to koupíte pozdě nebo moc brzo. Ale každoměsíční přikupování v jakýkoliv té oblasti, ať už jsou ty ETF nebo krypto, je samozřejmě nejchytřejší. A na to mají vlastní nástroj, takže jste schopni se obsahovat peníze, tedy dva pravidelně nakupovat Bitcoin. A co je důležité, že tam právě neřešíte ten seed, jo? Což já třeba preferuju, ale používám i tady to, abych si to vyzkoušel, kde v podstatě vy máte kontakt s tou službou, která vám garantuje, že se vám o ty Bitcoiny postará, ale když ztratíte své uživatelské jméno a heslo, tak máte možnost někam jít a nechat se obnovit. Což samozřejmě u klasických hardwareový peněženky, když přijdete o seed a o tu peněženku, tak máte smůlu, prostě ty Bitcoiny vám už nikdo nevrátí. Takže mi to přijde jako bezpečná cesta někde mezi. Co je důležitý, můžete osobně navštívit, můžete se podívat, jak ta firma vypadá, mají pobočku v rámci Prahy, zároveň dělají řešení pro banku, pro nákup a prodej Bitcoinu, pokud jsem to jako jediný v Evropě a mají 7 let historii, což si myslím, že jako velmi důležitý zase z hlediska důvěry. Jo. Čili když tu aplikaci si můžete stáhnout, podívat se na to, rozhodnout se, udějte si svůj vlastní výzkum, dejte tu firmu do Google a zjistíte si dostatek informací. Jo. Pro mě krypto je hodně teďka DeFi, to znamená Ethereum, NFTčka, který ještě pořád jako nakupuju, ale jakoby nebráním se ani Bitcoinu, já Bitcoin mám jako velmi konzervativní, ale myslím si, že část těch investic mít v nějakém kryptu, část peněz, o který můžete přijít, je chytrý.
když tak pod videem vám dám odkazy na ty služby, které jsem tady popisoval. Pozor, jsou to affiliate linky. Znamená, bude tam pro vás nějaká výhoda. Pokud nechcete podat affiliate linky, tak to nedělejte a normálně si ty stránky otevřete bokem pro lížiči. Chci, aby to bylo absolutně transparentní pro vás. Ty služby sám zase používám, ale to neznamená, že je máte používat taky. Tady to není poradenský video, já neposkytuju poradenství z hlediska investování, tím se vzdávám jakýkoliv zodpovědnosti. Pokud pošlete peníze do Bitcoinu, on spadne, vy to prodáte a proděláte, což se samozřejmě velmi jednoduše může stát. Proto jsem popisoval i tu strategii, kterou z hlediska Bitcoinu a krypta mám. Ještě možná jeden dovětek. Já samozřejmě kryptu věřím, protože si myslím, že budoucnost bude postavená na blockchainu, na té technologii, která tam je. Neříkám, že to zrovna bude Ethereum a že to zrovna bude Bitcoin, ale samozřejmě chci tu oblast sledovat a domnívám se, že bude mít nějaký zářez v budoucnosti, stejně jako internet v 95. 6. se taky nevědět, co z toho bude, ale kdyby tam člověk tenkrát investoval do Amazonu, tak dneska je trošičku někde jinde. Jo, čili takhle nad tím přemýšlím, je to takové jako informovanější risk, ale je to risk a já osobně spíš vnímám život jako, že je to něco riskantního, že život sám o sobě je riskantní, už jenom to, že se člověk narodil, to, že se dožil nějakého věku, že ho nesrazilo auto a tak dále. Prostě za mě život je risk a mě nevadí riskovat, jsem schopen, ochoten celkem jako víc určitý riziko. Občas lidi se mě ptají u krypta, jak to můžeš jako do toho investovat peníze, když to není jistý. A já vnímám spíš život, takže není vůbec nic jistý, takže mi nevadí riskovat. Jo. To chci dát jenom jako dovětek k tomu, proč je to postavení, tak jak je to postavení a proč dělám některé riskantní kroky. Protože zároveň se domnívám, že takový ty největší hráči museli riskovat. Vždycky. Jo. ETFka jsou konzervativní, to je tak jako, že člověk chodí do práce, má nějaký přebytek a dává to ETF, to je konzervativní, to je velmi konzervativní přístup. Krypto a ten zbytek, o kterém mluvím, je risk. A risk je zisk, anebo prostě proděláte, ale je to víc jako hra. Jo. A tak je strašně důležitý k tomu přistupovat. Čili to je můj pohled na investice. Chtěl jsem tady tím videem primárně rozšířit to, co jsem dával na Instagram, že se podívejte ke mně na Instagram nejenom pro, jako nechci dávat investiční tipy, to bych už neříkal, ale spoustu technologií, spoustu videí, které já tady na YouTube mám, tak já na Instagram dávám dřív nebo tam dávám tak jako zkrácený verze. Takže pokud vás zajímá, co dělám, anebo jaký věci zrovna testu, tak to všechno najdete na Instagramu a zrovna tak na Instagramu dělám teď už pravidelně tak jako Q&A, kde můžete pokládat otázky, já se v rámci toho Instagramu snažím samozřejmě zodpovědět a některé ty věci pak vezmu a přetavím je do YouTubeového videa. Zajímá mě, co vy si myslíte o tady té investiční strategii, jestli to máte podobně nebo úplně jinak. Kdybyste mě třeba jako rozstřídali, že byste říkali, tady to je nebezpečný, tohle bych nedělal. Zajímá mě i váš pohled. Těším se na vaši zpětnou vazbu, koukněte na Instagram a mějte se fajn. Ahoj.